To je lahůdka, viď, Fídičko? Ale dej si jenom tak trošku pro chuť. Necháme něco i pro zvířátka, ať si taky pochutnají. No, a mohli bychom jim do lesa přinést i chleba s máslem. To jim bude chutnat, ne? No to ne, chleba si dáme my u mě v Dutém kopci. Zvířátka mají radši tyhle laskominy z lesa. Běžte si na chleba domů. Já si dám tyhle sladký dobroty sám. A otrhám všecko kolem. Mám velký hlad, protože jsem hladovej jezevec. Nebo co to jsem. A zvířátka si jdou třeba na kořínky. Ty já nerad. Já ti dám kořínky. I zvířátka potřebují mlsat.